Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude tutoriál na povel drž. Jen tak ze začátku bych tady chtěla říct, v tomto videu nenajdete to, jak říkají všude, přidržte pejskovi tu danou věc v puse a chvalte chval, nebo mu to tam prostě jen tak nechte. Dneska vám ukážu taktiku, která nám se Zuzkou opravdu vyšla. Ostatní nám vůbec nešly, ale tohle je fakt skvělý, tak doufám, že se nám to taky podaří. A pojďme vzhůru do toho. Ještě teda jenom jeden update. Teď, když jsem si uvědomila, co jsem tam říkala vám, tak určitě můžete tou taktikou naučit to, že pejskovi tu věc přidržíte v tlamice. Třeba to někomu z vás bude fungovat, ale tohle video hlavně bylo o tom ukázat vám jiný tip, než jsou všechny ostatní videa. Takže určitě to tak můžete naučit, ale tohle je pro ty pažravce, který to jinak nezvládnou. Takže dívejte se dál. První asi takový logický krok by byl to, aby vašemu pejskovi nedělalo problém mít jakoukoliv věc v puse. Pokud to neumí, naučte ho to, aby mu to nevadilo. Krok 2. A teď tu máme ten fígl. Vezměte si jakoukoliv takovouhle žvíkací tyčinku, tady už má někdo chutě, že? Takovouhle nějakou normální žvíkací tyčinku. A potom si vezměte něco ještě lepšího, třeba my tady máme zrovna takovýhle rybičky. A pejskovi kousací tyčinku dejte do pusy, přidržte mu ji a potom pořádně pochvalte. Výborně, to je dobře, to je super. Takhle to hodněkrát často opakujte a zkuste to potom i bez přidržávání. Protože většina pejsků třeba nechce něco držet, ale kdo by si nevzal nějaký jídlo do pusy. Odměňujte vždycky tou lepší odměnou, kterou pejsek chce mnohem více, takže musíte vzít klidně i nějakou obyčejnou tyčinku, aby pejsek tolik nechtěl a vedle toho třeba nějakou tu vonavou rybičku. Tím pádem si pejsek zvykne na to, že vlastně mu nevadí něco držet díl v puse. A potom můžete měnit různé předměty, které chcete. Dá se to krásně využít na focení, nebo pokud jste ambasadorem u někoho, tak pro nějakou firmu. A skvěle se to tenhle ten trik dá využít. Je to jeden ze základních, ale vlastně hodně i problematických, což můžu říct i o nás, protože nám to vůbec nešlo. A vidíte, tahle taktika fakt funguje. Musím říct, že je to skvělý a určitě mi do komentářů napište, jestli vám to vyšlo. Potom můžete zaměňovat spoustu jiných předmětů, třeba tady máte na ukázku vařečku, propisku, potom nějaký třeba pamlský pytlíček a všechno možné, co vás napadne, teda asi ne jako auto, to fakt ne. A máte to, takže já doufám, že vám tohle video nějak pomohlo, že se vám to podaří naučit, určitě mi do komentářů nebo na náš Instagram, na kterém nás sledujte, napište, jestli vám to vyšlo, jestli se to pejska naučili, já budu moc ráda, nebo do stories nazdílejte, že umíte už tenhle trik a určitě nás označte, já se moc ráda na to podívám. A to je asi všechno. Takže pokud se vám video líbilo nebo vám bylo nápomocné, zahoďte tady palec nahoru, určitě nám dejte odběr. Rádi bychom dosáhli 1000 odběratelů, protože už je to vlastně kousíček, velký krok pro nás, malý pro lidstvo a sdílení nám nejvíc pomůžete. A ještě jeden dodatek, hodně lidí se mě ptá do komentářů na časté otázky. A když se podíváte do popisku, tam máte všechno napsané, takže pokud se podívat do popisku, můžete mi to napsat i do komentářů. Tak jo, doufám, že vám video pomohlo, mějte se krásně a